Ahoj děti, podíváme se na stranu 37. Je nadepsána jednotky a základní převody jednotek desítková soustava. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a vidím zde nějakou takovou obecnou tabulku převodů, u které je napsáno: V desítkové soustavě tvoří 10 nižších jednotek, jednotku vyšší. Proto desítková soustava. Aha, při převodech mezi jednotkami se rozměry násobí nebo dělí deseti tisícem, deseti tisícem a tak dále. Takže pojďme se podívat na první cvičení, přečteme si zadání, podle vzoru doplňte správnou předponu. Doplňte správnou předponu. Já si znovu otevřu tu tabulku a pomohu si s ní a udělám takhle první řádek. Tak, tady něco na vysvětlení. Desetkrát větší než mili. Hmm. Takže předpona mili a desetkrát větší je centy. Aha, takže něco praktického. 10 mm rovná se 1 cm. Jo, to je, je desetkrát větší. A teď si zkusím tady. Tady je menší. 10 tisíckrát menší než kilo. Tak kilo mám tady 10x, 100x, 1000 tisíckrát menší je deci. Nějaký příklad. Takže jeden kilometr jo obsahuje deset tisíc decimetrů. Mhm. Takže to je, ten, ty decimetry jsou deset tisíckrát menší. Pojedeme na další řádek. Ten, to, to si ještě zkusíme spolu. Tak, stokrát větší než mily, když větší, tak jdu doprava, když menší, tak jdu doleva. Mily, desetkrát stokrát, to je deci. Předpona deci. Příklad. 100 mm rovná se 1 decimetr. To je stokrát větší jednotka. A teďka, stokrát menší než kilo. Takže kilo a menší doleva 10x 100 předpona deka. Aha, takže 1 kilogram rovná se 100 dekagramů. To je 100x menší jednotka. Tak víte co? Tady vám odhalím další dva řádky a za pomocí té tabulky si zkuste sami doplnit správné předpony. Tak se do toho puste. Na chvíli si přerušte video. Tak, jak to šlo? Dobrý, tak si pustíme řešení. Deci, deci, deka. Tak, a teďka tady ještě musím popojet. Tisíckrát větší než deci. Deci, 10, 100 tisíc hekto. Des, krát větší než deka, takže deka mám tady a desetkrát 10 stokrát kilo, desetkrát menší než deci, deci a 10 krát menší centy, stokrát menší než deci, kde pak máme deci, a stokrát menší mili. Tak fajn, takže myslím, že jste to už pochopili a možná, že se nám tahle ta tabulka bude ještě při převodech jednotek moc hodit.